Ahoj, vítáme vás u nového videa. A toto video bude Best Friend otázky. A jdeme na to. Takže první otázka je, jak a když jste se seznámili? Tak seznámili jsme se v roce 2011 v druhé třídě. Jak dlouho se znáte? Známe se asi 4 roky. Jaká je vaše oblíbená vzpomínka? Oblíbená vzpomínka je asi tábor. Jaká je její vysněná práce? To je asi kosmetička. No. A tvoje učitelka na prvním stupni nebo učitelka ve školce? Jaký je váš oblíbený obchod? Asi Rosman. A jaký je váš oblíbený televizní pořad? Asi 2 socky. Kam byste spolu jeli? Kamkoliv na světě? Asi na Havaj. Komu trvá se déle připravit do školy? Asi mě. Oblíbené roční období? Asi mě. Blackberry nebo iPhone? iPhone. Oblíbená značka make-up? Asi Rimmel. Kdybyste uvězli na pustém ostrově, co byste si sebou vzali? Asi jídlo. No, asi jídlo. A nejlepší hra? Nejlepší hra... asi... milionář. kdyby váš tým hořel, co, nebo koho byste zachránil? Já bych zachránila asi rodinu nebo psa. Asi taky tu rodinu. Kalhoty nebo šaty? Asi kalhoty. Kalhoty. Věříte na konec světa? Jo, jo, asi jo. Oblíbené zvíře? Pes. Jo. Oblíbený film? Asi, já ne. Já mám teda past na rodiče. Asi tak. Popište se navzájem jedným slovem. Asi všímavá. Já nevím. Vši. Ne, nějaký jako něco, že je chytrá nebo takové. Komedie nebo horor? Komedie. Oblíbená píseň? Hello od Adele. Co je divného, co jí? Taková divná otázka. To vynecháme. Podpatky nebo balerín? Asi balerín. Balerín. Jaký má to stejný poškodčení? Asi tyčko růžové desetko. Jaké je vaše oblíbené jídlo? Asi hodně. Asi hodně. Takže doufáme, že se vám toto video líbilo. Odebírejte, komentujte a dávejte lajky. A kdybyste měli nějaký nápad na další video, tak nám napište. Budeme se snažit vám něco natočit. Ano, a takže ahoj. Ahoj.